Patříš k jedním z nejlepších řečníků, kdo je tvým vzorem? Vašek Vondrášek. Já jsem slyšel, že to byl Leoš Mareš. Ten taky. A ještě někdo další? Ne, asi ne. Takže pouze ti to dva? Co tě motivuje k tomu vystupovat před lidmi? Používáš nějaký rozcvičovací cvičení na rty, když se rozmluvuješ? Mohl bys předvést nějakou ukázku? Popokate petl bfilm bsvz. Díky. Pane slavný fotbalisto, mohl bych na chviličku jenom, na chviličku. Předvedli jste skvělý utkání. Co vás motivovalo k tomu dát gól? Tak jak říkám, určitě a jako motivovaný byli jsme, no jak říkám, prostě. Super, super, díky. Po druhý půle jste předvedli neskutečný válec na protivníka. Dostali jste pokyny z kabiny během půle? Tak ten Radar říkal, že jo, že prostě určitě máme hrát jakoby, dopředu určitě a jak říkám, dopředu, no. Slíbil vám za to nějaký bonbonky na konec zápasu? No, tak říkal nějaký hašlerky nebo bombary a jak říkám, prostě jednou dole, jednou nahoře, no, jak říkám. Super, super, díky moc. Šefíku, jednu kolu, prosím. Co chceš? To jste vy, mistře Nehybo. Dobrý den. Čím jsou vaše nápoje tak specifické? Koukni na to. To nemůžu ti dát jenom kolu, to není jenom kola. A vnímáte to jako práci, nebo je to i něco hlubšího? Kola v kolínku. Wow. Děkuju. Krásný den, slečny. Jste pro, anebo proti klecovému chovu drůbeže? Strašně. Jseš pro, nebo proti klecovému chovu drůbeže? Rozhodně pro. Rozhodně pro, super, díky. Krásný den, děvčata. Jak často se sprchujete? A dva raz do dne. Dvakrát do dne. A ty? Každý den. Super, díky. Ahoj, Eliško, jak často se mění ponožky? Vůbec. Oh, to jsme nechtěli vidět. Ale díky. Dobrý den. Můžete nám prozradit, jaký je tajemství vašeho jogistického cvičení? Meditace. Srdce. Musíte člověk procítit a splynout s podložkou. Ve vašem případě je to lavička, jak se vám splývá se dřevem? Je to pro mě něco nového. Já jsem zvyklá splývat většinou jako... taky splývá. Jako s travnatým povrchem. Ale je to něco nového. To příjemný. Moc krát děkuju. Slyším lahodnou hudbu. Jak jdou přípravy na zkoušku? Jdou úplně, podívejte se. Jdou úplně skvěle. Mně se to zdá jako chaos. Vy se v tom vyznáte? Samozřejmě každý máme svůj pořádek a svůj nepořádek, takže to k tomu to říkám já. To je prostě můj systém, jak se v tom vyznám. A to je zatím teda... No, tak hodně štěstí. Mám před sebou kameramana, jak vám to zatím točí? Super, díky. Jaký byl nejtěžší záběr, který jste teďka točili? Dobře, děkuju. A vyspíte se vůbec někdy, nebo stříháte videa přes celou noc? Dobře, děkuju vám. Slečno, prosím vás, můžu rozhovor? Pardon. Dneska jste jako kapela váleli, jak se říká, na plné kule. Co jste při tom prožívali? Dobře, díky. A zaslechli jsme pár drobných chybiček. Co jste při tom cítili? Dobře, to bylo výstižné. Kam jako kapela směřujete? Díky.